Tak, Petře. Když jsem s tobou nebyl viděl... Tam tady. Kameru viděl. Tak. Já bych tady jenom velice krátce přivítal Honzu Hoška. Honza Hošek, toho samozřejmě dobře známe, je náš kolega z CTS, ale také pracuje na České geologické službě, na Klárově a přednáší na Přírodovědecké fakultě UK kvartérní geologii. Takže Honza je geolog, ale taky obecně i paleoekolog a zabývá se teda otázkami sedimentologie především, což je velká geologická subdisciplína, ale nejen, ale my vlastně interagujeme a společně pracujeme taky na vlastně paleobiologických otázkách kvartéru a myslím si, že o obojím, to jest o té geologické stránce oboru i o té biologické bude dnešní Honzova prezentace. Takže prosím, Honzo, máš slovo. Děkuji za uvítání a představení a zdravím vás ještě jednou. Jenom na úvod technická otázka. Dá se to zapnout, aby se s tím dalo ukazovat? A možná, jak já jsem dával nahrávat, tak je aktivní ten zoom a ne ten slide, takže si tam klikni myší někam doprostřed slajdu, aby to posouvalo. Jo? A tamhle to si asi vypně, ne? Asi to myší. Si vypnu, ale... Stačí tam dát? Ne? No, to nejde. Co? No. No, dobrý. Teď už by to mělo. To by se mi to mlčí úplně nějak. Právě, to je bych dát, jo, už to vidíš. No, teď už to asi v pohodě. A slider jde? Ne. Tak počkej. Ne, moment, počkej. To jsou problémy začátku. Počkej, teď tam kliknu a teď počkat. Tohle to vypnu. A teďkom slider funguje taky, ne? Prezentér. Ten odešel. Podle mě... Prezentér jsem! Ne, Marky našla vyměnit baterku. Já si myslím, že to není baterku. Já si myslím, že nebylo aktivní tohle okno. Ale... Dobrý, tak to je tak šipka má. Tak dobrý, já začnu asi... Když fungují šipky, jak by mělo fungovat? No to jo, ale tam... Ok, tak. Teda ještě jednou. Dobrý den, zdravím a díky za uvítání. A to, o čem to dneska bude, jo, jsem si nepřipravil žádný takový nějaký podrobný obsah, tak jenom ve zkratce bude to tedy v té první části, to bude o takových nečekaných objevech a o tom dobrodružství objevování a v té druhé části, té kratší části, to bude tedy o komplexitě přírodních procesů. A že budu prezentovat výzkum, který je takovým jako dost... aktivní fázi, respektive prostě je to živý výzkum, kde se že samozřejmě se množí evidence, ale s ní se množí mnoho otázek a nezodpovězených, takže já jsem využil této příležitosti tohoto semináře i to vlastně pojmout trošičku diskuzně ty výsledky, které máme, a takže budu samozřejmě velmi rád za jakoukoliv zpětnou vazbu. A na tom výzkumu se podílí tady Petr a Honza Novák, botanik, kterého znáte, a spousta dalších lidí, protože to je takové transoborové. No, když jsem právě přemýšlel, jak to celé uvést, jak vlastně do toho tématu vplout a podobně, jak jsem na nic pořádného nepřišel, jenom na takové banální zvolání, že ten slide už tady viděli mnohokrát, a to prostě zvolání je, že klima je tím v tom dlouhodobém horizontu takovým zásadním faktorem, který ovlivňuje dynamiku přírodních procesů, a to si můžeme nakonec, nebo to pěkně vidíme v současné době, v době globálního oteplování, ten přímý vztah mezi těmi teplotními změnami a některými přírodními jevy, které se nám dějí v zásadě před očima, jako je například táhní ledovců horských i polárních, a s tím související třeba zdvih hladiny globálních oceánů, anebo táhní permafrostu v arktických oblastech, především třeba na Sibiři, odkud jsou tyto fotky.
To, jakým způsobem se ty nastavené trendy klimatické, nebo vlastně tedy ty teplotní trendy budou vyvíjet, dokážeme do jisté míry předpovídat v různých modelech. A takovou oblíbenou proměnou v těch modelech je pochopitelně oxid uhličitý a na základě samozřejmě i jako dalších parametrů dokážeme říct, jakým směrem se ty trendy tedy budou vyvíjet a na základě těchto teplotních modelů potom můžeme ohodnout vývoj některých přírodních procesů, jako již třeba například zmíněné tání permafrostu, jak se bude odehrávat v následujících letech, ale třeba i různé biogeografické změny, v tomto případě, jak se změní druhová pestrost nebo druhové zastoupení vegetace v následujících stoletech v oblasti Evropy. Dobré je ovšem také připomenout jednu další takovou banální věc, a to sice, že klima je vlastně takový velmi komplexní systém. Zvoneček? Nový zvoneček. Tu zvonku se přeštělo do křesla. No, klima je zkrátka jako velmi komplexní systém, kde je vlastně že ohromné množství různých proměnných a různých složek podsystémů, které mezi sebou interagují, různé sféry, které se navzájem ovlivňují. Je to zkrátka komplikovaný systém a v takovém případě to modelování klimatických změn a postihnutí všech těchto spletitých stavů je často velmi komplikované a někdy dokonce vlastně nemožné. Chybí nám nějakým způsobem vlastně určitá perspektiva, kterou můžeme dosáhnout jistými způsoby tím, že se obrátíme do minulosti a budeme se zabývat, tím vlastně získáme určitou perspektivu, máme k dispozici vlastně více takových rovin, na které můžeme ty různé klimatické změny studovat. A to je právě jedním z takových zásadních úkolů těch paleoenvironmentálních výzkumů, které se právě často soustředí na rekonstrukci těch klimatických změn a těch souvisejících procesů. Využívají k tomu různé sedimentární archivy, třeba z praše, rašeliny, tady poznáváte pana ředitele, jak právě se snaží vydolovat část té minulosti zbytím všech sil, nebo třeba jezerní sedimenty. A tamhle je pan přednášející, tuším, že? Ve stěně. Ve stěně. Wow. Jsou zeměchy? Nebo... A jsou tady exotické zeměchy. Ukrali. No, akáty exotické. A tak, a zkrátka vlastně sbírání těch jednotlivých faktorů, těch lokálních faktorů, těch informací z lokálních různých lokalit nějakým způsobem se vlastně snažit líp pochopit tu komplexitu. To má samozřejmě spousty takových různých úskalí to obracení se do minulosti, protože v případě těch sedimentálních archivů máme k dispozici vlastně jenom takové malé průzory, takové klíčové dírky, kde vlastně, že, které nám nabízejí jenom takové omezené zorné pole, že všechno ostatní, co skrz tu klíčovou dírku, ty různé sedimentární archivy nevidíme, si musíme zkrátka nějakým způsobem domyslet. Nejsou tam vloženy všechny informace a podobně. A čím hlouběji jdeme do té minulosti,
okolnosti, tím jsou samozřejmě ty klíčové dírky uší a tím víc musíme tu naši fantazii do toho vložit a podobně. Zase na druhou stranu vlastně i ta současnost nám poskytuje jenom takové omezené možnosti. Je to vlastně taky jenom klíčová dírka, že vidíme jenom určitý časový úsek a pochopitelně samozřejmě v nesrovnatelně větší kvalitě. Ta výhoda, kterou jsem vlastně zmínil, toho obracení se do minulosti spočívá v tom, že my to vidíme s tou mnohem větší perspektivou a dostáváme informace o nějakých dlouhodobých procesech, které nejsme schopni v té současnosti vidět, ani si naaproximovat. A jsou to již například ty zmíněné biogeografické změny. Já bych vás právě tady v té přednášce rád nechal nahlédnout do jedné takové klíčové dírky, která se nám objevila v zásadě nečekaně a upoutala naši pozornost. A my se vrátíme v čase o vlastně ne zas tak dávno zpátky, do období konce poslední doby ledové, do období, kdy se děly třeskuté klimatické změny, které řádově vlastně převyšují i ty klimatické změny, které se dějí v současnosti. Zabývat se budeme obdobím, které se nazývá svrchní pleniglaciál, což je zhruba 30 tisíc až 16 tisíc let před současností. Je to vlastně ta poslední fáze posledního, nebo ta vrcholná fáze toho posledního klimatického cyklu. Tady je takový kyslíkový záznam z grónského ledovce převedený na fluktuace teploty. Je to takový paleoteploměr využívaný právě v těch paleokolonických studiích a vlastně vidíte, že tady ten svrchní pleniglaciál je tím nejchladnějším, ale zároveň nejsušším obdobím z celého toho posledního glaciálu. V rámci toho svrchního pleniglaciálu je ještě vyčleněn úsek, kdy opravdu ty podmínky klimatické byly natolik drsné, že drsnější než v rámci celého tohoto úseku. Mluvíme o posledním glaciálním maximu nebo LGM, které je datováno tady do toho úseku. No, byl to tedy to nejchladnější úsek toho glaciálu, kdy ty rekonstruované teploty třeba v naší oblasti střední Evropy byly zhruba 8 stupňů pod nulou. Je to období maximálního rozsahu kontinentálního ledovce i alpínského zalednění. V tom dobou se naše území nacházelo v takovém koridoru mezi těmito dvěma ledovci a v souvislosti s těmi velmi nízkými teplotami docházelo k promrzání půdy do značných hloubek několik set metrů a vytvářely se mocné akumulace permafrostu. Ta oblast mezi těmi kontinentálními ledovci se nazývá periglaciální oblast a zhruba koresponduje s rozsahem toho permafrostu. Pak je ještě potřeba tedy zmínit to, co se odehrálo po té chladné fázi, kdy vlastně po těch 16 období
o 16 000 let došlo k rapidnímu oteplení, ještě s takovými drobnými, ale i zásadními klimatickými fluktuacemi. To období se nazývá pozdní glaciál. A to současné období, ta doba meziledová, holocén, začal zhruba před 11,7 tisíci let. A samozřejmě tyhle ty klimatické změny měly důsledku, znamenaly rychlou transformaci té glaciální krajiny v něčeho úplně jiného. Ta ledovce prostával permafrost, měnily se ty, měla se rapidně. Můžu se zeptat, když ten permafrost v současnosti rozdává, tak se tvoří takový ty brutální díry obrovský. Je to někde vidět jako v tom našem prostoru? Není. Tam, tam, kde se ty díry tvoří, třeba hlavně na té Sibiři, jsou ty, je ten permafrost v úplně jiné kvalitě. Tam vzniká vlastně, že průběžně po hrozně dlouhou dobu, kdy často do zamokřených oblastí fouká ten prach, ta spraš a podobně, a akumuluje to, je to protkáno ledem a ta organická hmota v těch mokřadních podmínkách potom degraduje, uvolňuje se metan, a to je právě důvod těch explozí. A my jsme tady měli ty podmínky trochu jiný, neměli jsme tady ty rozsáhlé roviny zamokřené třeba s nějakou tu organickou hmotou, která by tvořila tyhle ty velké sekvence toho permafrostu. U nás promrzaly jako ty skalní podklady a podobně, takže ta kvalita je trochu jiná, ale vidíme tady spousty jiných, drobně se o tom zmíním, fenoménů, které s tou degradací permafrostu souvisí a ke kterým máme ten ekvivalent z těch současných permafrostových oblastí. No, co se týče vegetace, tak takové ty klasické představy o tom, jak mohla vypadat vegetace v těch periglaciálních oblastech je taková, že vlastně v té střední a severní Evropě to byla taková suchá stepotundra, případně polární poušť, kdy tady dominovaly traviny, malé keříky v nějakých blhčích oblastech, třeba nivách řek, mohly brby, břízky a podobně. Ale jinak to byla spíš taková spíš prostě zkrátka lesu, prostá krajina. No, právě počátkem toho holocénu nebo s tím oteplením před těmi zhruba 12 tisíci lety se ty, vlastně jsem ještě neřekl, že ta původní náročná dřevinná vegetace byla tou dobou odcestovala nebo vytlačena do těch jižních oblastí, do jižních refugií kolem Středozemního moře, případně na jihovýchodní Balkán a do okolí Černého moře. A zpátky se vrátili až teda s tím oteplením na začátku holocén. Překvapivé právě v této souvislosti, jakou rychlostí oni se dokázali vrátit zpátky. A ta rychlost rekonstruovaná právě na základě paleoekologických výzkumů je vlastně několikanásobně vyšší, než jsou ty rychlosti, které uvažujeme, že jsou dřeviny schopné se šířit na základě empirických dat i modelovaných hodnot. Příkladu tady dub se před 12 000 lety ještě držel právě v těch jižních refugiích, aby s tím prvním oteplením se nesměle vydal tedy směrem na sever, ale o další 2000 let později už byl ve Skandinávii a podobně.
to, kdy ta rekolonizace těch temperátních dřevin převyšuje právě tu očekávanou rychlost té migrace, se nazývá Reitzův paradox. Nějaké takové ten, že při vysvětlení tohoto paradoxu se začalo uvažovat o tom, že některé ty teplotně náročné dřeviny mohly i ty nejdrsnější fáze toho glaciálu, určitě toho glaciálního maxima, přežít v nějakých malých populacích mnohem severněji od těch uvažovaných jižních refugií. Hovoříme tady o takzvaných severních refugiích, také se jim říká kryptická refugia nebo mikrorefugia, což jsou vlastně představy jsou takové, že jsou to nějaké malé, jsou to nějaká místa vlastně s abnormálními klimatickými podmínkami, v tomto případě tedy s vyššími teplotami, případně s vyšší vlhkostí, která umožňuje přežívání těch náročnějších druhů. Mohou to být například nějaká hluboce zařízlá horská údolí s vodními termodynamickými podmínkami nebo třeba nějaké říční nivy a podobně. Ta teorie kryptických refugií je vlastně podpořena výsledky filogeografických výzkumů, kdy vlastně ty molekulární analýzy ukazují, že spousty těch teplotně náročných temperátních druhů rostlin, ale i živočichů skutečně během toho vrcholného glaciálu v nějakých malých populacích mohly přežívat i v těch severních oblastech. Ale na druhou stranu, co se týče nějakého toho paleontologického záznamu nebo vegetace tedy paleobotanického, je ta evidence taková velice, velice chabá. A působené to je tak teda tím, že ty vhodné sedimentární archívy, kterými se ty organické nebo ty rostlinné zbytky mohly uchovávat, to je tedy kyselé a prostředí ideálně zamokřené kyselé prostředí typu rašelin nebo nějakých mokřadů, tak ty v období toho vrcholného glaciálu moc nebyly, byly velmi, velmi vzácné. A další důvod je také to, že taková ta opěrná metoda toho paleoekologického výzkumu, tedy pilová analýza, je pro zachycení těch mikrorefugií taková spíš hůře využitelná. Zkrátka, když ten záznam není situován přímo do toho mikrorefugia, tak je v tom při té pilové analýze špatně zachytitelný. S těmi uhlíky je to o něco lepší, ty se můžou zachovávat i v takové pestřejší sedimentárních archívek ve spraších, v půdách a podobně. To je úplně primitivní dotaz. Jediná možnost teda je, že se ten druh zachovává úplně prostě stejný, akorát teda na nějaký malý ploše. Že by nějakým způsobem přežíval v nějaký pozměněný podobě nebo něco takového, to není možné. A možný to asi je, nebo z těch živočichů jako rozhodně nějaký ty fyziologické změny proběhly a adaptovaly se na těch rostlin, to bude asi rovna tak, jako, že třeba jako nedosáhnou prostě toho velikosti, budou se jinak rozložovat ta geografická evidence, že kterou tam zmiňuješ, tak to je přesně to, že jo, prostě ty, jako, je to udělá přesně nějakou věku přeživší, jsou jiný než ty, no, ještě ty jiný. A samozřejmě u různých molekulárních skupin, jako, to různý může být jako, různý, jo, může to být jako odlišitelný populace, a můžou to být věci, které bychom de facto byli třeba hodní. Biologie se rozlišují tyhle dvě extince, oběma se říká extince. Jedno, že to nemá pokračovat, ale druhé, že se to změní.
Já si můžu dodat, možná prvostatně my tady, možná mluvíme teď trošku odborně, ta filogeografie v podstatě ukazuje, že na severu je překvapivě vysoká diverzita jako genetická v rámci těch druhů. Jo, kdyby to bylo šíření z nějakého refugia z jihu, tak by tam byl zakladatelský efekt, to znamená homogenní populace, která by to založila. A my naopak často vidíme přesný opak, jo, prostě velkou diverzitu na severu, kde bychom ji nečekali, takže tím je to jakoby to. No a pak ještě my jsme vlastně s Honzou taky a dalšíma, že jo, viděli ty refugia jako v akci třeba na Sibiři, kde opravdu skutečně třeba jedlé, jo, přežívá daleko od míst, kde by fyziologicky jako vůbec tam třeba nedokáže kvést, protože kvetení potřebuje teplý jaro a dostatečně dlouhý a to tam nemá. Ale ona tam přežívá normálně naše jedle, přežívá v plazivý formě, takovej šlapete potom, nesahá vám to ani po kolena a takhle se to plazí, vegetace jako taková kleč a vůbec to nekvete. A takhle vegetativně to tam může přežívat třeba tisíce let. A ještě jsem chtěl možná doplnit, že hodně z toho jde udělat jako právě epigenetiku, že se úplně radikálně nemusí třeba vytvářet nějaký nový alely, že to jsou všechno jako frekvence a silencing nebo podporování nějakých jako expresí. A to je ten Reedův paradox, nebo jak se tam jmenuje? Ne, ten paradox je v tom, že prostě, aby řekněme, já nevím, z jižní Itálie se dostal jako do severní Evropy, tak k tomu potřebuje, protože že máme jako různé modely na základě šíření třeba těch dřevin semenem a ty nám jako, že prostě dávají nějaké hodnoty rychlosti, které jsou řádově jako stovky metrů za rok. Ale když se to spočítá, kdy jako, že kdy máme zaznamená v nějakém archivu před 14 tisíci lety v jižní Itálii, ale že už prostě o, já nevím, 5-6 tisíc později, tisíc let později je v severní Evropě, tak zkrátka ty rychlosti nějakým způsobem neodpovídají. A takže to je jako... Ten paradox je teda jenom daný tím, že prostě je to divná rychlost, anebo je to to, že právě proto, že to je rekolonizace, to může vlastně běžet rychleji. To je ten paradox, anebo ten paradox je opravdu jenom ta divná. Já si to můžu říct jednoduše, ono se o tom jako píše jako o jídové paradoxu, ale je to paradox přístupu, to je jenom moc zjednodušený modelování, kdy on veme, jak daleko padne žalud od dubu a pak spočítá rychlost, jo, a nepočítá se sojkou, která to veme do zobáku a uletí s tím 100 km. To přesně se děje úplně běžně, anebo s člověkem, který ten žalud veme a donese ho daleko, kde ho tam pak chce zasadit třeba, že jo? Takže... Je to teda hodně divný paradox, protože ten paradox říká, že mám divný fungující model, že normální paradox je přece, že mám jeden druh evidence a s tím souvisící druhý druh evidence a nejde to do sebe nějak. Jo? A možná ten druh jako není úplně nejlepší, prostě příklad toho, že je spousty, ale že teď mě teda jako zrovna plně nenapadá, ale jako, že jiné druhy vegetace, které se tímhletím způsobem takhle jednoduše šířit nedovedou, ale to tam zároveň prostě, že opravdu jako byly prostě šli jako na ten sever opravdu velmi, velmi rychle. Tam ta nehomogenita toho prostředí, ta to přece jako vysvětluje úplně jasně, že máte Liberon, který na severní straně je úplně severský, ale na jižní straně je úplně jiný. No ne, ale tohle jsou přesně ty jako, že jako ty představy, nebo to jako, že se dostávám k tomu, jak vlastně to tady, že mohlo vypadat. A ty představy jsou prostě takový, že to opravdu bylo jako skoro jednolitě drsný, teď už to je samozřejmě jako, že hledat jak překonaný, že jako těch habitatů bylo více, no, a to, ale ty, jako ten univerzální přístup je k tomu to, že to opravdu bylo něco jako polární poušť a to už je jako, že od Alp na sebe. Nebo jinak, jestli můžu dát, jo, máte pravdu, ale tohle je opravdu extrém, kdy vlastně v arktických podmínkách by mělo růst cosi jako dub, což je jako nepředstavitelný, aspoň třeba v dnešním světě, jo? I když v tehdejším světě, jak možná Honza jako za chvilku se k tomu dostane, to mohlo fungovat zásadně jako jinak, jo? Že tam ty analogie dnešní vlastně přestávají do velké míry fungovat. No,
Mě třeba překvapilo, že tam používáte jako vlastně tu referenční představu, jak to mělo vypadat, tu průměrnou teplotu, a přitom třeba zrovna pro ten dub nebo pro ty dřeviny je důležitější jako prostě tom, ty maxima, minima, než to. No to jo, ale jak, no. Nevím, jestli tam mluvilo o nějakých, ne, tak, to jsem jenom zmiňoval jako pro ilustraci, že tady prostě opravdu jako byla velká zima, no, ale jinak samozřejmě se jako uvažuje i, že o limitech těch rostlin a jako prostě jako všech směrech, takže tam se počítají celý klimatický niky, průměrná teplota. No, tady jenom pro představu, že mapka právě rekonstrukční pro tu východní část severní Evropy, na které jsou lokality s nějakým dokladem té dřevinné vegetace. A si můžeme všimnout, že vlastně že většina těch lokalit je v panonské pánvi, případně v té perikarpatské oblasti, a že všechny ty druhy doložené tedy těmi rostlinnými makrozbytky, případně uhlíky, jsou jehličnany, a to ještě vesměs klimaticky nenáročné, krom třeba krom smrkusu. Tady Jalovec, Borovice, Modřín a tak. No a jo, pro tu severnější část Evropy, včetně našeho území, ty doklady o tom, že by v té vlastně nejdrsnější fázi toho glaciálu tady stromy rostly, tak tam je to teda chabé. Na základě toho, co jsem tady říkal, si vlastně můžeme v celku oprávněně položit tady otázku, jestli ta glaciální mikrorefugia skutečně existovala. Jak to v nedávné knize zhrnul jeden svůj významný španělský paleoekolog Valentí Rul, tak ta mikrorefugia jsou možná spíše taková teoretická nutnost, která nám právě pomáhá vysvětlit ty biogeografické aspekty postglaciální rekolonizace. My vlastně v tuhle chvíli neznáme počet lokací a těch mikrorefugií a vůbec netušíme, jak mohla vypadat. Máme jenom určité představy. No a to, co bych tady chtěl dneska prezentovat, jsou právě nějaké ty dílčí poznatky, které v tomto tématu mohou něco říct, poznatky z lokality, která se nachází na jižní Moravě. No, se podíváme do Hodonínské a Břenické Důbravy, což je oblast, tato mezi Hodonínem a Ratíškovicemi a Dubňany. Geologicky je to vlastně severní okraj Vídeňské pánve, je to taková plochá krajina, pokrožím jsou tedy písčité jíly, na kterých v celém tom areálu leží dunivátých písků, nejmocnější se nacházejí vlastně tady mimo mapu, to je právě ta Moravská Sahara, kde jsou desítky metrů těch vátých písků, které tam byly naváty právě na konci toho posledního glaciálu v té oblasti Hodonínské a Břenické Důbravy jsou ty mocnosti mnohem nižší, metrové. Celá ta oblast je rozsekána s takovými zlomy, které jsou kolmé na ty zlomové linie Vídeňské pánve. Podél těch zlomů jsou časté vývěry vody. A v těch terénních sníženinách se můžou tvořit i třeba dočasné mokřady a podobně. A z toho pedologického pohledu jsou to vlastně dvě velmi odlišné prostředí, jak tedy
chemicky, tak fyzikálně ten dobře propustný písek a špatně propustné písčité jíly zamokřené a podobně. A že tyhle ta geodiverzita a hydrodiverzita právě má dost velký vliv na tu biodiverzitu a právě v oblasti jsou to rezervace obě dvě a právě protože je tam vlastně díky těm podmínkám taková, je to vlastně oblast s tou neobyčejnou biologickou rozmanitostí, mnoho rostlin bezobratlých a podobně, řada z nich je chráněných. Ale že trochu překvapivě, ta oblast je vlastně neobyčejná i z toho geomorfologického pohledu. Který jsme si předsvapli na digitální model reliefu, tak vidíte, že že to připomíná trochu nějakou měsíční krajinu, že jsou tady že různé krátery, celkově tedy spočítáno 178 takových kruhových depresí, které mají ještě poměrně výrazný takový val lem a to by právě skutečně jakoby to bylo bombardováno nějakými meteority. Celkový areál, na kterém se tyto struktury vyskytují, činí zhruba 50 kilometrů čtverečních. Já to řeknu, Honzo by to ze skromnosti neřekl, ale to, že tam ty krátery jsou, si poprvé všim Honza na lidarovém snímku, nikdo předtím to nikdy neviděl. Tady nejsou vidět teda. No, není to pravda. Prvně si toho všiml jeden regionální nadšenec, botanik, je to tak Jindro Filip Lisák, který se prostě potkal s jiným botanikem, Honzou Rolečkem, taky jako moravský botanik. A já jsem se potkal s Honzou Rolečkem v hospodě a on mi prostě o tom řekl, že jsme řešili věci, které s tím vlastně nějak souvisely. Tam večer jsem samozřejmě jako sedl k lidaru a jako spadla mi. Že to prostě... Jo, oni si toho všimli v terénu. Nebo... Ne, všimli si toho jako při prokrastinaci, že to člověk prostě dělá a že si prostě projíždí mapu, ale která je přístupná normálně úplně pro všechny, jako ve velkém rozlišení pro celou republiku a ta republika není tak malá, když člověk prostě jde do toho většího měřítka, takže... Kde to přesně je? Tohle to je ještě... Je to je Hodonín. Tady Hodonín a... No, a tam není žádná orientácká mapa, jo? To jsem zatím neskoumal, tak jako tady je topografická, jako vlastně tohle to je desítka, řekněme, a tam to prostě nevidíte. A že nevidíte to dokonce ani v tom terénu, tam prostě, že ono je to celý zarostlý právě jako těma dubama, který tam prostě rostou společně s těma borovicema a podobně, vcelku jako hustý les, ale když tam jdete, tak jako jsou to prostě různé, tady prostě přecházíte a to ničeho si nevšimnete, kopeček, jako, no, že nejsou zas tak hluboký ty deprese, to je jako, že 2-3 metry maximálně, ale jsou takové jako prostě jako zvlněná krajina, nevidíte to zkrátka v tom terénu, ne. Trochu lepší je to teda bez té vegetace, tady se jako drobně prostě rýsuje právě ten bál, o kterým jsem mluvil, tady je centrum té pánve, tady jak vidíte, jak asi vysoké ty valy jsou, no ale zase, že prostě čekat, než se právě přes tu lokalitu přežene tornádo, to jako opravdu může sebrat mnoho času, takže ten prostě... Hluboko podzem jsou asi taky. Hluboko podzem, tam nejsou právě. Tady to je povrch, tady to je digitální model reliefu, takže oni jsou prostě... Tak oni budou jako, že jo, budou zanesený, proto jsou tak mělký, že jo. No, ještě tam to možná bude nějaký obrázek, na kterým to bude vidět. No, takže prostě takhle to může vypadat v tom terénu, ale v lese byste neviděli opravdu nic. No,
že já když mi to právě, já jsem s tím Honzorovičkem v hospodě řešil jako tenkrát jako fenomén právě toho tání permafrostu o těch jako různých strukturách, které na našem území můžou být. Bylo to v době, kdy jsme tady s Petrem a Jindrou dokončovali jeden výzkum na Třeboňsku, kde jsme právě tenhle fenomén zkoumali. To Třeboňsko je v mnohých ohledech právě té Jižní Moravě podobné, jednáme těma hydrogeologickýma podmínkama a tak. A když mi ten Honzarolček na tady to upozornil, tak jsem říkal, jasný, no to je prostě senzace, jako že hned jsem prostě věděl, o co jde. To jsou totiž litalzy, respektive fosilní formy litalz. Litalza to je takový specifický vlastně geomorfologický prvek těch současných permafrostových oblastí. Je to taková vyvýšenina, která právě je tvořená, to jádro tvoří segregační led, který je právě na podzemní voda a v kontakt s tím permafrostem může vytvořit tu ledovou čočku. Ta ledová čočka udělá vyvýšeninu a pak při nějakém oteplení ledová čočka roztaje a místo té vyvýšeniny vznikne nějaká prohlubeň. A ty valy, ty jsou vlastně tvořeny tím materiálem, který je průběžně erodován z povrchu té vyvýšeniny. Na Třeboňsku jsme tyhle formy tak interpretovali a že tam je to v současnosti vyplněno právě jezerním sedimentem, jehož báze byla datována právě do takové první fáze toho oteplení, které nastalo potom v vrcholném glaciálu. Hodně hezké jsou v té severní nebo severozápadní Evropě, zejména tady na té lokalitě Belgii. A no, jsou to prostě, že ty fosilní formy vypadají jako takové kruhové deprese, obehnané tím postranním valem. Často jsou vyplněny to rašlenou nebo jezerním sedimentem. Zkrátka vypadá to úplně jako dost podobně jako že to, co tady se nám rýsuje na tom lidem. Takže hned jsem byl na terénu, jako tuhle tu hypotézu ověřit, to samozřejmě jako znamenalo si tam udělat pár sond a z těch sondách jsme viděli, že skutečně ty valy jsou tvořeny ve spodní části nějakým hrubozemním pískem, velké valouny, mělo to textury jako nějaká svahovina, která byla přefoukána v nějaké pozdější fázi tím eolickým pískem. Zkrátka, že ta vstupní hypotéza se tímhletím samozřejmě jako ne úplně tak robustně, ale že dobře se potvrdila. A když jsme to ještě nechali datovat pomocí opticky stimulované luminiscence, tak to jako vlastně dost dobře sedlo, že to právě spadlo do toho období po tom glaciálním maximu, do období toho pozdního glaciálu, kde právě mohly ty už uvažované ledové čočky rozstávat. No, ale právě zároveň, že v té první sondě, což byla tady ta, kterou jsme vykopali, se na bázi našlo tohle takový jako prostě kámen, který že nebyl to prostě že valunek přemenej. Nebyl to jako přemenej valunek, prostě bylo to jako celý jako dost bizarní. Nemělo to tam zkrátka co dělat. To samozřejmě jsem jako strčil do kapsy a že pak jsem nějak šel směr na výlet o tam tak do Karpat a potom ještě nějaký festival a 14 dní jsem jako neměl možnost to odrobit nějakým prostě zjevnějším zkoumání, tak jsem si jako jen tak vždycky prostě prohlížel, ale jako začal jsem vytvářet spousty teorií a říkal jsem si v souvislosti s tím, jak ta krajina vypadá,
to musí být rozhodně tektit, což je prostě pozůstatek zastavená hmota při dopadu meteoritu. Celý to je jako, jo, tam prostě bylo bombardovaný a tak podobně. A to. No, nicméně, že později jsem to samozřejmě jako vrátil, kopal dál a těch podobných kamenů bylo nalezeno mnohem víc. Vlastně ve všech těch kruhových depresích, které jsme kopali, se na bázi nacházely ty kameny, které byly každý vlastně úplně jiný a to je. Že, Není to tektit, je to tvořeno hlavně amorfní formou toho křemene, tedy opálen a podobně. Co bylo důležité na tom vlastně první vzorku, který jsem našel, to se úplně nerýsovalo, že skoro všechny ty kameny jsou bohaté na organické pozůstatky, především vegetaci. Vlastně tady musím držet dál to. Znám taky, jestli chcete. Mám ještě jeden v kapse. No, jako, že prostě se nesmíte. To jsou jako hezký objekty, že člověk jim prostě duše propadne a že jsem se jako, že dostal svýho času do fáze, že jsem tím byl úplně posedlý a až jako nezdravý a prostě jsou to, mě napadlo, že možná ještě. V té době už máme u sebe nějaký. Wow, to je to vypadá jako kdyby byla zkamenělá snikrska, jako ale roztekla. Tak je to asi vyleštěný. Ne, to je prostě vrstvy karamelu a nějakého oříškovýho krému. Je to Pavel Nikos. Je to myslím, to by kamenel. Ale tak já to musím vás tím zahrtovat. Ale jenom to, když jste se přednášce lidi, tak se to můžete vidět. Každý je právě, jako pozor, každý, ono se to nezdá, ale každý je závislý, protože prostě... No. Každý v sobě jako nese určitý druh informace. A jak to myslíš, že jsem byl nezdravý poslední? Možná to ještě jako že během prezentace pochopíte. Jako nedělal jsem s nima nic prostě ukázaného, ale jako zkrátka mě zaujal. Jako kdybych to řekl, tak prostě mě skutečně zaujali a že bylo to jako zajímavý. Zajímavý objekty, jako po všech stránkách. Prosím. Z těch výbrusů se něco dostalo? Jo, nějaká že, informace se z výbrusů dostala právě, že... Já si to myslel, že to organický, to kámen. Je to kámen, ale že, prostě zároveň ty věci z kamenělí vevnitř jsou právě je to prostě že fosilní zkrátka, no, zkamenila a to sopalizovaná a podobně, to je způsob prostě, jak může taky ta vegetace fosilizovat. Takže jakoby s dopadem meteoritu to nemá nic společného nakonec, je to? Já bych řekl, že ne, a že právě na základě třeba výbrusů jako nebo různých jiných petrografických analýz, geochemických analýz a dalších jsem jako že dospěl že k závěru, že to musí být že v každém případě něco, čemu se říká gejzíry nebo křemenné sintry, což jsou právě kameny, nebo teda spíš vlastně sedimenty, které vznikají na horkých pramenech, nebo teda gejzírech, kdy ta alkalická nebo pH neutrální
voda přesycená spuštěným křemenem během chladnutí, se během chladnutí sráží na veškerém povrchu, který pokrývá během chladnutí a odpařování. Jsou v zásadě velmi, velmi rychlý proces. Tyhle ty typy kamenů, ty gejzly, ty nebo křemené sintry jsou vázány na vulkanicky nebo tektonicky aktivní oblasti, takové těmi nejvyhlášenějšími jsou třeba Island, že hlavně tedy Yellowstone, kde je jako 90% všech těch jako, že tady toho typu hydrotermálního je tedy z oblasti toho Yellowstone, pak třeba také El Tapio v Chile je důležitá lokalita a severní část Nového Zélandu. Ty fosilní formy, že tady těch gejzlů jsou jako v nalezení velmi, velmi vzácně a to už jen to je jako vlastně dělá tu lokalitu zajímavou. Je to vlastně první doložený takovýto typ sedimentů v rámci Evropy. Co už tady vlastně trochu zaznělo, ta fosilizace jako z tohohle pohledu je to vlastně naprosto ideální prostředí, protože co do toho gejzíriště nebo toho horkého křemeného prameniště zapadne, to velice, velice rychle právě podlehne té fosilizaci. Ty rychlosti růstu toho samotného syntru jsou milimetry za rok, takže vlastně jako docela velmi, velmi rychle. Ale zároveň je to zkrátka zakonzervováno, že ta organická hmota v tom zůstane část samozřejmě jako té degradaci podlehne, je potom jako mineralizovaná tím opálem, ale velká část té organiky tam zůstane a když potom se toho křemene zbavíte, tak dostanete tu organiku a potenciálně tedy ji potom můžete datovat pomocí radiokarbonové metody, o které tady hovořil i vlastně, myslím, dost zevrubně nedávno. No a takže se tedy jako nabízí otázka, kdy vlastně se to odehrávalo, kdy ty horké prameny na té Jižní Moravě existovaly a po jakou dobu. No, zatím máme asi 11 radiokarbonových dat právě tady z těch kamen, které ukazují, že ty prameniště existovaly během vlastně celé té fáze pleniglaciál do samotného začátku holocén. To nejmladší datum je asi, řekněme, 300 let po začátku holocénu. Z těch vlastně nejvíc těch dat, které jsme získali, spadá do toho úseku toho glaciálního maxima mezi 20,5 až 18 tisíc let. Otázky, které se dále nabízejí, je jak vlastně, jestli, že když máme těch 50 km čtverečních, což jako je vlastně docela rozsáhlý areál, kde tyhle ty hydrotermální prameny fungovaly, jestli to mohlo nějakým způsobem ovlivnit ty mikroklimatické podmínky. A pokud tedy ano, jak se to odráží v tom vegetačním vývoji. No, ne, zodpovědět tuto otázku že je možno tou paleoekologickou analýzou, v případě takového typu sedimentu je to všechno takový jako, že komplikovanější, než řekněme v těch rašelinách nebo jezerních sedimentech. V každém případě že jsme ty kamery rozpustili a že zkoumali ty zbytky, konkrétně tedy Pili, Petr se zabýval právě tou pilovou analýzu tady z těch kamenů a ukázalo se, tady jsou že, čtyři vzorky datované právě že, do 20,5 až do těch do 13,4, tedy to LGM, tady to je pozdní glaciální.
Zajímavé je, že ve všech těch vzorcích v tom pilovém spektru dominují ta dřevina, byly dřevinné vegetace nad tou bylinou. To nám, že, jako nás informuje o tom, že ta krajina byla něco jako lesostep, mozaika lesa a luk, něco, co se dnes nachází třeba v Podhůří, ale to je na Jižní Sibiři. Na Jižní Sibiři. Ale zároveň si říkal, že ty gejzíry tam byly celou dobu, i v tom teda jakoby teplejším období, ne? No, čekaj. Předtím, ne, tohleto, tady jsme jako, máme 30 tisíc, 8, tady začíná holocen, tohle to je zatím jako nejmladší datum, co máme, a to, takže fungovaly jako převážně v tom chladném období, ale jako dokonce, jo, ale jako není to žádná robustní statistika, ono dalších asi 40 vzorků je jako v přípravě, ale to, ale zatím jako, že nejvíc spadá právě tady do toho. Takže lesostep. To je samozřejmě něco že maličko jiného než právě ty klasické představy o té periglaciální krajině, kde se běžně rekonstruuje právě ta stepotundra, případně polární souš, poušť. Něco tohoto typu, co se třeba teď nachází na plato. Vysokém plato, kok také na Altaj. No a ještě zajímavější teda je, když se podíváme jenom na dřeviny, které v tom pilovém záznamu jsou, tak krom tedy toho nejmladšího vzorku vidíme, že tam převažují nebo dominují ty druhy temperátních listnatých dřevin. Nad těmi boreálními, jako je právě třeba borovice nebo bříza a podobně. Jsou to dub, lípa, líska, olše lepkavá, jilm, jeřáb a tak podobně. No vlastně tím. Lípa taky, no. A jako ne úplně prostě zelený batom. Se lípa skoro nejvíc. No. Takže prostě je ta představa třeba v těch hodně severních, tam ty polární pouště jsou, ale jsou lokálně na těch nejvyšších místech, že je to jako hrozně to, hrozně tady ta Morava placata. Kde se vlastně vzala představa, že by tam měla být ta polární pouště? Přece bylo taky zavedení nějakou evidencí. Nebylo to tím, že se zkoumali jenom ty jako ty výše položení. Já jsem to nemyslel asi úplně takhle regionální, spíš obecně celou tu oblast jako ty periglaciální zóny, zóny na polární poušť, jako už byla spíš blízkosti těch ledovců a to, že... No. Ale polární poušť to je, že tam jsou opravdu jenom takhle malé kytičky pod kamenama, že to máš na mysli. No, že jako tam nic nevidíš, že musíš hledat hodně. Nebylo to kvůli těm spraším, protože ty spraše, aby vznikly, potřebují jako vegetaci bez trnů, což znamená polární spoušť. Ne, jako skutečně, já vím, na co kam míříš přesně, tak my to známe taky, že ze Sibiře, tyhle situace. Ta polární poušť opravdu tady nikdo nerekonstruuje do střední Evropy, do vrcholního glaciálu, leda někam na Vršek Krkonoš, nebo jo, tady by byla fakt travnatá step, typu kontinentální step, přesně, která potřebuje spraše z sedimentu vlastně v těch travnatých jako stepích vlastně. A to jako tady se rekonstruuje, a data od Bzence, tam jsou data teda z pozdního glaciálu a dotýkají se vrcholního glaciálu, tak to jako ukazovali, jo, opravdu jako bezlesou krajinu, jako byste, to je severně od toho kousek vlastně. No a v tomhle případě, jako, že aspoň z toho pilového záznamu vypadá, že v tom samotném místě těch hydrotermálních pramenů přežívali
hojném počtu tyhle ty náročné druhy. Jinými slovy, že se mohlo skutečně jednat, že ten koncept těch severních refugí nemusí být jenom nějaký takový konstrukt, ale že skutečně jsou doložitelné. Zároveň ale ovšem jako taky právě zmínit, že ta, jenom pouze ta pilová analýza vlastně nelze brát jenom jako zcela spolehlivý nástroj identifikace těch refugií, protože musíme počítat i zálkovým transportem právě z těch vzdálených jižních refugií. V tomto případě je to spíš méně pravděpodobné, že ta dominance těch dřevin je poměrně vysoká, ale že je těžké obecně odlišit ten lokální záznam od toho dálkového transportu. Taky v tomhle nemáš žádný žaludy nebo větr nebo něco, co by z kořátku z toho nebo olšišku nebo něco? No v tomhle možná něco je, já jsem ho ještě, některý jsem, přiznám se, ještě úplně nerozmlátil, protože bych je líto a to a tady, ale že zatím zkrátka, to by právě přesně bylo ono, že to co jako člověk, že potřebuje, že když budete mít ten makrozbytek typu, že prostě žaludu anebo jako jiného semene, tak ty už hold prostě se větrem z jižních refugií těžko dostanou, to znamená, že ten dub musel růst někde pak prostě kousíček a to, ale že samozřejmě to je jako jeden z předmětů jako současného bádání, tady ten typ jako materiálu, no, jsou tam, že jo? Všechno jsme třeba šutr z pamuk, ale jak to je plný listů. No, ale tady je problém, já jsem jich taky jako mnoho rozmlátil, ale tady ta fosilizace je bídná, je to prostě fakt bídný, to tady Honza vlastně ukáže ty nejlepší nálezy, ale prostě to člověk rozumno zničí spousta vzácného materiálu. Tady to vidíte, jo. Pražský to do takhle vypadá ten odštěp, jo. Tam něco najít. Mnohem víc, a to asi tady teď o tom bude řeč, se chytají ty mikroskopický potom na výbrusech a tak ty analýzy. Když jsme byli s Horáčkem na nějakých těch břídlovcích na Slovensku, tak tam za hodinu jsme našli bobra, lišku, zuby, jo, prostě takovýhle fakt náročný věci, listy celý, jo, ale fakt hrozně krátkou. No to jo, v těch travertínech je to přeci jenom jako, že něco maličko jiného, tohle ty, jako vidíte, že to nejsou prostě jenom plotny, že prostě jako ten jako sráží si to jinak, sráží si to prostě všude, jako že má to jako jiný textury a podobně, prostě je to jiný než ty travertín vůbec, ale že i v tom, jako když člověk prostě si vezme malý majzlíček a jako že daj si tam najít i jako že nějaké, že ty makrozbytky paleobotanické, takhle třeba to že zatím potvrzeno, ale délka si myslí, že to je dest nebo a že semeno prostě že mokřadní kytka, tady že máme třeba semeno vodní rostliny Neas marina, která je uchodem vlastně poměrně dost teplotně náročná a glaciál, to jako žádná zmínka o ní není a z toho jako u nás se objevuje až opravdu v těch teplejších fázích toho holocénu a podobně. Co se týče toho dřeva, že to prostě je to složitý. Já jsem si teda původně myslel, že to bude hračka, ale protože jsem tomu že vůbec nerozuměl, takže jako to, jsem to postrkával tomu že botanikovi Honzovi Novákovi, který už jako z toho samozřejmě začínal být trošičku takový, že ho přešli a to, že taky zkoumala nic jako pořádního, co by vedlo k nějaké identifikaci do druhu, nějaký jako ten důležitý znak, se prostě je těžké najít. Často jako to lze prostě na té jako vysoké úrovně odlišit na ty listnáče
a vlastně na ty jehličnany a to, a to mnohdy končí. Ale už je rozdíl, ještě trošku vyrušat. Mně přijde, že pod tím povrchem ten nitřek se čuchnu, že to je vápení, akorát ten měšek je... Není, jak je vlastně byla představa toho vzniku, že se to jako takhle zespovetrujeme na povrchu a vevnitř, že to je jako poměrně měkký. A... No tak při tom chladnutí, že jo, a že vlastně ten, ten povrch, že je, ono se to vysráží jako, že jenom v určité prostě, že hloubce pod vodou, že na nějakém prostě rozhraní, to, co je pod tím, se nevysráží, takže když osciluje ta, ta hladina té vody, že stojí tam člověk prostě, že v nějakou jako malou hladinkou, tam prostě počítá a to, tak se budou ty jednotlivé části jako vysrážovat s jinou dynamikou a ještě do toho třeba může foukat vítr, který to jako, že potom, že ten, ten směr, ten, ten, ty, tam prostě vyřísuje jako různé ty... Ano, šmíří k té sekundární no, pozici no, těch šutrů, jo, no. Že... Jo, no to je samozřejmě jako ještě nevyřešeno. Ono to není in situ, ono je to sekundární pozici a ty povrchy jsou zřejmě eolizovaný pak v pozdější době, čili lavice primární toho šutru, veliká se rozláme nějakým periglaciálním procesem, jo, prostě, já nevím, ta, bylo tam zmrzlo, že jo, když třeba ty prameny přestaly být horký, skončilo to, tak to promrzlo permafrostem, rozlámalo to ty lavice, ty se renoponovaly a v pozdním glaciálu, kdy tam sedimentovaly ty vátý písky, tak ty to leštily na povrchu a pak to postupně převály těma x metrama, že jo, který tam jsou. Jo, takže to jsou v podstatě fragmenty těch... A nemohlo to být zásadní, že to přijde, když si tohle k tomu čuchnu, že... Tak podle těch analýz je tam toho, jako, že prostě vápna minimum, takže, takže okay. Jako ne, je to prostě, jako, 80 až 89% ten, ten, ten křemen a to, a že eolizování to být mohlo taky k tý, takový tý patině mohlo být už při tom prostě vysrážení, kdy se do ten vítr opíral. A no takže prostě zkrátka často skončíme na, jako to se týče, že nějaké druhé identifikace na, na tom základním rozdělení jehličnany, jehličnany, listnáče a podobně. Ale už samotný fakt, že vlastně téměř v každém tom, tom kusu, jako že ta dřevinná vegetace je svědčí o tom, že tam hold ten, ten, ten les prostě, že byl nebo že nějaké nějaké hustoty. Že takovým tím jako ideálním na identifikaci, ideálním znakem těch, těch fosílí nebo že v té vegetaci jsou, jsou že, pupeny a listy. A listy tam teda, že se zácně zachovávají, pupeny jsou ještě, ještě zácněji a to jsou jako dva, dva příklady z nich, které se skutečně povedlo že určit na ten druh s určitou mírou spolehlivosti. Ty pupeny náležejí jasanu, Fraxinus excelsior, teplotně jako poměrně dost náročný, to, že prostě v těch, zkrátka v těch glaciálních podmínkách se s tím tedy rozhodně nepočítalo a tohle by snad měl být list dubu. Takže že, tady s tím jasanem to se jako, že prostě to je úžasný a to, ale to akorát, že úplně nedávno by k tomu dorazilo radiokarbonové datum, které jako na potvoru, že je to nejmladší, je to jako skutečně úplně ten samotný začátek toho holocénu, což samozřejmě jako tímhletím člověk mlátí do stolu moc, moc nemůže a to na, na druhou stranu, kde se tam mohli takhle ještě v těch... Tak
ten jasan by to mohl být taky ve formě nějakého roští takového, to dubne nemůže být, ale... No ono, no, on to chtěl říct, že zkrátka na jasan je to pořád ještě brzo, ale už to není prostě doklad refugie, už to může být doklad rychlého šíření toho jakoby neplatnosti Reidova paradoxu, ale ne ještě refugie. Ale se to nevylučuje, jako, že prostě... tam jako nemohl přicestovat prostě zase jako tak extra spěšným to, ale že ten dub prostě, ale listy dubu tam jsou, máme k tomu, že tu prostě pilovou evidenci a podobně a na základě těchto jako dokladů, pilů a těch makrozbytků můžeme, že nějakým způsobem, ještě připomenu jednou, že to je skutečně jako zatím celé předběžné, je to běžící prostě výzkum, ale jako můžeme s nějakou, jako s určitým sebevědomím tvrdit, že skutečně ty mikroklimatické podmínky tady v té oblasti byly natolik příznivé, že umožňovaly přežívání těch teplotně náročných druhů v těch nejchladnějších obdobích toho glaciálu a to díky tedy... Jak to vypadalo v té době v Maďarsku? Ono je to jako kousek, že jo, a v tom Maďarsku teďka je horko, tak si tam bylo hodně teplé. No, že tam je... No tak taky tam byla zima. A sedimentovaly tam ty spraše a podobně, ale zároveň tam asi muselo být to něco příjemné, protože spousta těch uvažovaných refugí na základě těch paloekologických dokladů se nacházela jako, že, i poměrně jako severně v té samotné panonské pánvi. Takže jsou něco lépe. No tam je možná dobrý ještě říct, že jednak jsou tam ty pohoří Mátra, Bík, že jo, podhůří Karpat, ale hlavně celá Panons, nakonec Buda, že jo, stojí na obrovských termálních vývěrech, kde byly ty lázně, což může být vlastně tohle. No, ano, přesně tak. To je... Teď tam objevili nějakou mega jeskyni přímo. No, zkrátka to mohla být taková že oáza, ne tedy v polární poušti, ale řekněme v nějaké té... To je jako... Tak výběžek... Ovšem, že... Jestli můžu ale z toho Maďarska nejsou dovožený z téhle doby nějak velký prameny nebo co? No nebo jako, jsou tam ty travertýny a jako neci třeba ve Spiši to fungovalo a jsou, já ještě o tom řeknu asi... Jako i tehdy, nejen teďko v Holoce. No jsou, jako, že jsou tam a... Ale jako, že pořádný data k tomu, že jestli byly skutečně hydrotermální, a teploty tam byly, jsou taky jako, že dost takovou výhrou pro tuto oblast je ta lokace, ty jako místní geomorfologické podmínky, to v takovém základě tu velký areál, že blízkost Moravy a tak podobně, takových jako srovnatelných zase v té Perikarpaty a Panony, moc není to současně jenom že lokální i poměrně vysoko v horách prameny a podobně. Ale co že mohlo být, krom teda toho, že ty prameny byly teplý a mohli nějakým způsobem jako zvyšovat tu místní teplotu, tak tím klíčovým faktorem může být, nebo podle mě je i to, že vlastně obohacovali tu půdní a vzdušnou vlhkost, což právě bylo velmi důležité, že to vytvářeli dlouhodobě konstantní humiditu, což bylo jako v těch aridních podmínkách toho plného glaciálu asi možná úplně to nejzásadnější, co umožňovalo fungování tady toho systému. No, tady mám jenom že, nějaké takové zhrnutí nebo spíš prostě náměty, že diskuzní, ještě to tady není konec, ale já nevím, kolik je. Jo.
Tak to, tak, že to, co teda jako zatím můžeme nesmíle tvrdit, že skutečně během toho vrcholného glaciálu ty temperátní dřeviny mohly přežívat v těch vyšší zeměpisných šířkách, naznačuje nám to ta, že tady ta lokalita u Hodonína. No, to jsem se hovořil, že tady můžou hydrotermální prameny ovlivnit ty místní podmínky a že jistě ne univerzální, ale je to jedno z možných vysvětlení právě těch mikroklimatických podmínek. To, co jako tomu Rulovi chybělo prostě, že jako do nějakých mozaiky uvažování, jak vlastně, že mohly vypadat takhle. A že co nám to taky říká, že přitom, jestli chceme že lokalizovat ty klimatická refugia, že je potřeba zohlednit i ten geologický nebo hydrogeologický kontext. To může sehrát jako poměrně významnou roli a poukazuje nám to právě na význam těch geotermálních oblastí pro ty glaciální refugia. To je ta zmíněná Panonie nebo celá ta perikarpatská oblast, kde právě že, je velmi v současnosti velmi bohatá na ty hydrotermální prameniště. A odkud právě pochází i řada uvažovaných zdrojů z populací pro tu postglaciální rekolonizaci. No a pak jsou samozřejmě ty biogeografické souvislosti, že, které to může poskytnout, zatím asi nejsme úplně v té fázi, ten výzkum není v té fázi, aby se že pokoušel nějaké genetické paleogenetiku nebo nějaké jiné filogeografické výzkumy, ale v každém případě to může být skutečně jeden z těch stepping stone, které že potom při té například tu lokalitu, která potom při té rekolonizaci mohla sehrát důležitou roli. Otázkou samozřejmě je, co na to že tehdejší lidé, lovci, sběrači, gravečtí, magdalenští a podobně. To tímhletím směrem z Nerbyšku zatím nehnul vůbec tam v podstatě těch v té oblasti těch důbrav že nikdy žádný systematický, vlastně ani nesystematický archeologický výzkum neproběhl, takže nevíme, ale ty kameny samotné, tyhle ty zrovna asi ne, ale spousta z nich jsou takovým ideální surovinou nástrojovou a to, takže teď kolegové z Moravy pátrají po sbírkách ve Věstonicích a všude možně, ale jako ty sbírky čítají opravdu desítky tisíc jednotlivých artefaktů, takže prostě zatím k té schodě jako materiálové úplně nedošlo, ale pokud to je tak, jak si myslíme, že to je, tak bych se dost divil, že by takovéhle místo ty lidi nelákalo a že by tam prostě nějakým způsobem se v příslušné době nevyskytovali. A to teda jako tyhle ty věci jako petrifikovaly do té současné podoby už jako v tom plenikaci. No, to jako fakt. Jako to už jako v té době už to vypadalo. No, to vidět jako, že už prostě jako fosilizovat hrozně rychle, to vidět jako na té vegetaci, že i nakonec na tom bídným množství těch kilových zemí, že prostě ty růstové rychlosti musely být skutečně vysoký, takže jo, to jako, že to se třeba rozpustí takovýhle kus a najde se tam 500 kilových zrn, což je strašně málo, jo, to normálně stačí drašeliny, tak jako tisícina, jo, takže
A my jsme to viděli třeba naživo, já jsem to viděl s Jindou Turkem v Kanadě, na jedné lokalitě, kde prostě taky pramený vývěr a tam sedimentovali tyhle, toto roste před očima. Jo? To je něco jako jiný teda biochemický úplně podobě v Karlových Varech, když se tam byla růže dotáhne, tak no, no, přesně. Jo, to je stejná rychlost. Jako to vlastně... to tomu rozumím, když jsem se ptal na to, jestli bych prostě v tom plenikovací alu, jako že to bylo na vlastní téměř jít, jo? Že, jako jestli to bylo prostě takové tvrdky a řekněme nástrojový nástrojový už na listě asi jo, no. Jo, jakože jestli aby to nebylo jako sprdlo a jako, že ten prostě tak jako to nemuselo, že... Ne, jestli u toho byli, jistě si mohli, že tam nechci vracet, tak vypadají ty jako současné gejzíliště, ale to jako opravdu, že v okolí jsou ty sintry jako k dispozici, normálně volný, odebratelný. Takže jako teoreticky, jako, že opravdu to mohli využívat jako industrii. Já sám bych vám to mohl, že nechci si kvůli tomu slíkat, ale mám tady jako hroznou jizvu, kdy že experimentálně jsem zkoušel právě jedním tím kamerem, přeříznout pro vás takový docela silný, což se mi povedlo, ale při tom švihu jsem si jako prořízl i stehno a to. Prostě, takže maso tím museli krájet úplně, že krásně. A to, takže... Hle, a tu trošku zvíjí do toho, tam je někde geologický zlom, kudy přesně vede, tak jako pod údavy, no. Myslím, že teď o tom budu vlastně že, hovořit a to, ale... Já k tomu ještě přidám jednu otázku, protože tam jsou ty naftový prameny, že jo? No. S tím nějak jako souvisí. To je samozřejmě, to je jako, že otázka může, nebo nemusí, on se do toho nechce úplně zapředávat, jako, že tohle že nemám vyřešený, ale jsou třeba, že co se týče těch kráterů samotných, oni jsou tam sice menší, ale že v kontextu těch že, těch zásobníků plynů, že, metanu a podobně, a to tak jsou že, známé případy, například v Utahu nebo v Azerbajdžánu, kde to se může ten pramen projevit jako prostě explozivní vývěr těch jakože plynem nasycených fluid a to, ale k tomu zatím jako nic moc vloženo nemáme. Navíc přímo pod tou samotnou oblastí se ty zásoby nenacházejí, tam jsou jako jižněji ještě a to, takže tam to nemáme, ale... A tak to je kousíček, že? Je, ten zajímavý systém. Jako jo, samozřejmě, že no, vlastně se člověk jako snaží na... Podměny nejsou, ty jsou až nevíš, asi bych řekl hrušky, no, jako... Ale jako... Tam je orientační mapa v Dubnanským lese a v neděli tam bude závod, takže ještě není zveřejněná. Ale ono jako takhle, že samozřejmě na nějaký vyšší úrovni toho spolu určitě souvisí, protože ta karpatská předlubeně nejaktivnější vlastně tektonický část, tady široko daleko, ta je jako obrovská vlastně struktura, která je hluboká a na ní jsou vázaný teda nejen termální vody, ale právě i ty naftové ložiska, že, které často spolu souvisí, ale jsou separovaný, to má jenom hustotu, že, takže často se to vlastně jako rozjede v tom prostoru do různých jako míst, ale vlastně to jako nějak na hlubší úrovni souvisí, že jo, nepochybně. Nepochybně nevím, no, jako rozhodně to je prostě skutečnost, kterou člověk jako opravdu musí držet v hlavě, že to, jestli to jako, že tady ta jako geologická raritnost toho, jako těch toho podzemního, teda té nafty a toho plynu, jestli se s tím může souviset nebo ne. Zatím jako moc nevím, nakonec, že těch neznámých je tam. Jako nebo tu úroveň, že jo, na který to bereš, jako nepochybně v tom smyslu, že obojí asi souvisí s alpsko-karpatským vrásnění a s existencí té předhlubně, že jo.
Ale tak myslím jako v tomhle smyslu. No to tak nakonec, že a to je tedy, že jo, která to celý všechno souvisí se vším, co si nějakou, že můžeme říct a to, a o tom bych chtěl teďko ještě úplně krátce, že jo, jenom něco říct právě o tom geologickém kontextu a jasně o té komplexitě těch přírodních procesů. No, že jak se jako, že vlastně o původu nebo o jako zamyslet se nad tím, proč teda že zrovna tady na tom místě ty horké prameny jako téhle té povahy byly na místě, kdyby to člověk zohlednil tu prostě současnost zkrátka nečekal. No, že ty horké prameny, jak už bylo teda řečeno, jsou vázány na ty vulkanické a tektonicky aktivní oblasti, kdy tedy jako ta srážková voda podél různých poruch zemské kůře, podél zlomu, že putuje tedy do těch spodních oblastí, kde je zahřívána a že potom se částečně pod tlakem dostává zpátky na povrch. Zdrojem v případě těch vulkanických systémů jsou zdrojem toho tepla, tedy nějaké magma, že může to být i ty hlubinné magmatická tělesa, třeba i že, několik milionů let stará, která chladne a vyhřívají v těch hloubkách tu spodní vodu. V případě těch tektonických oblastích můžou být zdrojem toho tepla vlastně pohyby, horizontální, vertikální pohyby na těch tektonických zlomech. Ten tektonický zlom je potřeba si představit jako takovou relativně širokou zónu, klidně několik set metrů širokou zónu, na které se dvě desky hejbou vůči sobě a vzniká tam vlastně zóna té namleté horniny, takové prostě drtě, která je dobře propustná pro různá fluida i pro vodu, která může se díky tomu pohybu dostat i do těch hlubších poloh té zemské kůry nebo až těm svrchním částům zemského pláště až k té astenosféře. A tam tedy jako být nahřívána a zase být vytahována ta nahoru a podobně, nebo i ten svrchní plášť může skrz tuhletu propustnou zónu vlastně se dostávat blíž k povrchu a vzniká tedy teplo, které ohřívá ty spodní vody. No, že Vídeňská pánev, že jako řeknu, zběžně nějakou tu právě charakteristiku. My se nacházíme na severním, nebo nejsevernějším okraji té Vídeňské pánve, což sama o sobě teda ta vnitrohorská deprese na rozhraní východních Alp a západních Karpat, že vznikla v režimu té komprese stlačování během poslední fáze alpinského vrásnění zhruba před 23 miliony let a její vývoj pokračuje až do současnosti, kdy vlastně zažívá možná ty nejdramatičtější chvíle, protože celá ta alpinská orogeneze je v současnosti vlastně nejaktivnější za posledních mnoho desítek milionů let. No, vyplněná jíly, písky, tam teda to uhlí, ropa, plyn. Ta Vídeňská pánev je teda protkána řadou zlomů, které jdou vlastně až z podloží, nebo ne z podloží, z úpatí těch Alp napříč celou tou Vídeňskou pánví v její ose. Jsou často hluboce založené, míří až do toho krystalického podkladu v hloubkách několika kilometrů. Řada hlavních zlomů, pak je řada vedlejších zlomů, které jsou často kolmé tady na ty hlavní tektonické struktury. Ta pánev je, že vypadá jako taková systém propadlin a hrástí, které jsou právě mezi, které jsou odděleny tím zlomovým systémem.
No, žáci zmínili, prostě že jsme v tektonicky neklidném období, co se týče Alp a řada těch, těch zlomů, které byly založeny už prostě před mnoha miliony let jsou aktivní dodnes, některé vznikají nově, tohleto je mapa s těmi aktivními zlomy ve Vídeňské pánvi, tady je mapa těch měřených a historických zemětřesení, ke kterým v té Vídeňské pánvi dochází, některé jsou skutečně poměrně silné s magnitudou třeba přesahující i 6. No, tady obrázek, jak to, jak jedno ze zemětřesení postihlo koncem 16. století Vídeň. Co se týče teda té naší oblasti na základě geofyzikálních, jsme tady tohleto, to je zase lidorový směr s geologickou mapou, tady jsou vidět ty různé zlomy, které v té oblasti jsou, a na základě geofyzikálních měření, které jsme dělali na těch samotných kruhových depresích, můžeme nebo takhle, identifikovali jsme vlastně takovou velice vodivou strukturu, která jde centrem pánví těch všech depresí a která dost pravděpodobně může být tedy interpretována jako nějaká zlomová zóna, která je buď provlhčená nebo sekundárně mineralizovaná, že zkrátka ty zlomy jdou tedy jdou přes ty jednotlivé lokality, že se tady nacházíme, že skutečně na celém tom systému, tektonickém systému té Vídeňské pánve. To jsou hodnoty odporové hodnoty. Čím menší, tím větší vodivost tektonického odporu. To tady je jako zarážející, že to je skutečně ořády, jakože to prostě většinou to prostě bývá nějaký jako postupný přechod. Tady jsme jako ořády, že jsou to ve srovnání s těmi písky a těmi písky z té srchní části, že které jsou že málo vodivé, no, mají vysoké odpory, jsou tyhle ty centrální části pekelně vodivé, jako opravdu z toho trochu. No a takže řekněme, že to teda souvisí s nějakou tou tektonickou aktivitou a to, kterou máme datovanou vlastně do toho období svrchního pleniglaciálu. Můžeme se tedy zeptat, proč svrchní pleniglaciál, jestli to náhodou jako nějakým způsobem nemůže souviset třeba i s nějakými klimatickými okolnostmi toho klimatického cyklu, který je prostě ten svrchní pleniglaciál klimaticky specifický, tedy tím, že to je prostě to chladné období a podobně. Tak, že jedna ta možná souvislost, která se nabízí, je ta souvislost s dynamikou alpského zalednění. Si tady máme, je to teda modelovaná mocnost alpského ledovce v průběhu tohohle období. Tady máme ty doposavat datované objekty a vidíme, že velká část z nich spadá do období že potom maximálním rozsahu toho alpského ledovce do té první takové vážnější fáze deglaciace Alp. A to spolu může souviset se jako nabízí docela jasně, že vlastně při tání toho ledovce, nebo takhle, když ledovec vzniká, tak má často velké mocnosti, kilometrové, v případě Alp to mohlo být klidně i přes kilometr mocné ledovce, které zatlačují tu kontinentální kůru, která je tvrdá do té měkčí části, do
do těch plášťových hornin a že potom, když ledovec roztává, tak to tak, že dochází k nějaké relaxaci, nějakým změnám tlakovým že v té kůře, která popraská a to generuje právě že ty tektonické pohyby i daleko mimo tu samotnou oblast toho zalení. Abych to už třeba. V případě Alp je to samozřejmě ještě jako trochu komplikovanější v tom, že oproti té síle toho ledovce, který na nich sedí, ještě působí ta síla ze spodu, protože ty Alpy, jak už teda bylo řečeno, se velice rychle vyzdvihují právě v souvislosti s tím, jak tlačí africká deska na tu evropskou platformu, tak to proces, který je vlastně nejintenzivnější v té současnosti a to. Takže poměrně velké síly jdou proti sobě, ledovec nahoře a uplift dole. A přečíst ještě potřeba k tomu, že společně s tím ledovcem, který tál, bylo strháváno velké množství těch samotných rozvolněných hornin, které erodovaly do úpatí a vytvářely na depocentra a podobně. Takže to, celou tu věc ještě, co se týče tektoniky, mohlo dodat větší dynamiku. Důležité také je, že během toho roztávání ledovce samozřejmě s tím souvisí docela velké množství té tavné vody, která se dostává do těch přilehlých oblastí nížiných, tedy do vídeňské pánve a že prostě sytila ty akvifery v téhleté pánvi tou značným množstvím vody. A že, když k tomu tedy že, potom při těch tektonických pohybech na těch zlomových strukturách, ty se že, samozřejmě projevily tedy potom s tím ohřevem těch fluid a že, nějakým způsobem tedy existencí těch hydrotermálních pramenů a že celý tenhle proces nakonec tedy vyústil v to, že na těch vzdálených místech mohli nějakým způsobem přežívat ty temperátně náročné druhy. Takže prostě to jako zhruba asi o té komplexitě. Nám přijde jako celku zajímavá, že jsou do toho zahrnuty jako, že ty různé škály a procesy, ty velké procesy typu jako, že přesunu Afriky až přes ty úplně regionální, jako, že prostě někde u Hodonína mohli přežívat ty že, druhy, které by tam člověk zkrátka nečekal. A to je všechno. Máme ještě 20 minut. Zároveň i ti, co následují online, tak klidně se nějak hlašte, vidíme vás, nebo pište na chat. No, to... Ale existuje nějaká přímá evidence o tom pozglaciálním aplikaci těch palů? Všechno jsou to modely a že, jako samozřejmě že, jsou položeny jako na ty přímé evidenci. Překvapivě, ale v těch, jako, těch toho absolutního datování a zabývání se tady tímto problému v těch Alpách je jako málo. Takže jako to, co jsem jako ten obrázek tam že, ukazoval, to je z jednoho nejšlovského článku, kde jako zkrátka jenom se sbírali, co mohli. Jasně. Protože že jo, pokud by to třeba bylo založené, že na té představě prostě tím jako masivní prostě ledovcový čepice od toho seginota, že toho glaciálního modelu, tak já právě jsem s tímhle taky trošičku pracoval a zjistil jsem, že vlastně
ve chvíli, kdy se to udělá jakoliv jinak, než jako kombinací, jako modelování, jako teplota srážek, tak jako, vše, jako všechny řekněme jako přímější geologické evidence za ledních Alpáců, jako, že tam toho ledu bylo daleko méně. Jo, jakože když se zkoumají třeba prostě jako trimlines z téhle doby, nebo třeba i když se vezmou nějaké jako evidence o tom, kde tak jako mohly přežívat kytky, tak to vypadá, že prostě jako ty vrchy, jo, jakože to nebylo, že by byla jako dvoukilometrová čepice na obal. Ale jako ty... což tomu se kino to vychází, jo. Ale jsou ty glacioizostatické evidence, ne? Jakoby ty lokální zdvihy, ne? Ty celkový, ale vlastně po té relaxaci, ne? To do dneška dojíždí a jsou tam nějaké rychlosti, že jo? A pliftů, které jsou dané čím víc do středu, ale tím jsou rychlejší. Takže se to jako vysvětluje, že... A to asi vstupuje ale i do těch modelů. Já myslím, že to vychází... Tomu se no, nějak zvařený jako... Že... extrémní asi, ale... Ten se kino, ten opravdu je to jako model glaciace. No, a ten, jako, ten jako evidentně jako je zajímavý a je to jako nejlepší kvantitativní model, který je. Na druhou stranu jako dramaticky nesedí na jakoukoliv jako přímou geologickou evidenci. No, to je vždycky jako být na hrozně důležité více, ne? Jestli to model není více, tak... Protože v těch severních šířkách ten výčel dělá to, že nahoře ve vyšších polách, to naopak. A nebo i mikroklima nahoře na těch dřevenech, prostě já si dokážu představit, že když má černý dřeven, který je to vrčí ledovce, tak prostě už prostě pod určitýho svahu a to tam jako je hodně složitý, aby to bylo ledovec jako přerost, protože to prostě takový ten, jako, ten efekt jako černýho šprům díly polio, že to vždycky bude takový louká. A ono tam existuje proti evidence, jenom abych to, ale jenom, že od toho Rauba, ten zoolog Raub tam má, že ty datovaný medvědy, hnědí teda v těch jeskyních vysokohorských do vrcholního glaciálu do doby, kdy by ten Serginot tam měl mít kilometrů ledu, ale ty medvědi jsou tak datovaný, ty tam prostě žili, jo, a takže ono jako... Jo, zároveň jako prostě jsou jako data o kytkách, jako, nebo jako jsou jako filogeografický patrny jako mnoha vysokohorských druhů kytek, který v zásadě nejde vysvětlit rozumně jinak, než že tam byly nějaké otázky kopce v těch místech, kde zase tenhle ten jako velký model předpovídá, že jak říkáš, byl to metr ledu. A zároveň, když se vemu na těch lokální geologické studie o zalednění, tak tam taky dost často vychází, že prostě toho ledu bylo méně. No, ale jako bych obecně asi spíš měřil tý evidenci než tý modelu, no, ale to je jako prostě... Saturnary je prostě bílo žravé, že on potřebuje obrovský plochy, aby se uživil, jako jo, mě pak... Tak by mohla to jít vyprávět definice antropocénu, že? Protože v té přírodě, kromě Evropy, tam se zvířata na zimu stavují na vrcholky, jo, a na Evropě se zvířata stavují níže. Prostě antropocén je tam, co se zvířata nestaví na vrcholku, jo. Protože by se stavovali do vrcholku, no. Na vrcholky, jo, protože tam je ledu a sněhu, jak je to odfoukaný. Je to odfoukaný. Mají víc. Opravdu, jak je to taková, tam je příroda, tam to bylo tak. Já se chci zeptat na takovou možná hloupá otázka. Tohle je nějaká posilní termální oblast. Něco jako jsou prostě Karlovy Vary, když znám. Jako můžete to taky takhle nějak představit. No a kromě těch mizí se jiný a to znamená jako... Já se chci zeptat jako na trvání tady těch oblast. Jakoby, když to tam bylo a už to tam není, tak můžeme se nadat z toho, že takových termálních oblastí je třeba na našem území víc, takovýhle posilní. Je to možný, samozřejmě jako... Jakože předpokládám, že to jako možnost je. No já bych předpokládal, že možný je všechno, protože fakt prostě, že tohle jsem nečekal, že to prostě... A protože trvá něčím... tisíce let, že máte ty data jakoby doloží, a pak to najednou zmizí a už to tam není a dneska... Teď to tam není, to je jako jediné, co víme, teď to tam není prostě, ale člověk by to tam jako nečekal. A dá se třeba mluvit o nějakém čase těch termálních oblastí, víš, jako jestli prostě trvají nějak takhle tisíce let a pak mizí, nebo... No ne, třeba to Milonstům, jako to... No. Ale myslím, že to tam je jako od 20 tisíc, no, víc 30 tisíc let to tam funguje jako zaručení, že jo, třeba jako v té Jižní Americe a to, ale že to jsou trošku jako jiné oblasti, ty jsou, že tam jako jsou pořád prostě ty zásoby toho chladnoucího
magmatu a prostě naším případě jako zásoby klonovice magmatu nejsou a prostě pak to najednou přestalo a proč, no, taky znám se nevím. Na Slovensku to máme víc než 20 tisíc let, že jo, pokud jsou tam neandertálci dokázaný a funguje to do dneška, že jo, těch Vánoc. Já jsem se chtěla zeptat, proč to ještě na Slovensku funguje, no. No, tam jako zrovna, že jsou taky ty, že tam je ten neovulkanismus a je tam zkrátka zdroj toho tepla z těch samotných horn, který a jaká je, jak se ptala Karolina, tak Yellowstone je velký území, jaká je fluktuace těch lokálních termálních pramenů? Jako nestěhují se nějak v čase rychle, nebo jsou jako poměrně na stejný místě těchto oblastí? Já musím, že nevím, tady prostě jako nemuseli fungovat všichni na vás, mohli se třeba jako stěhovat nějakým jako logickým směrem podal jednoho hlubu jako na sever nebo na jih a to takže nevím, a jak to je v jiných oblastí, jednáku studií z Japonska a to a tam to prostě jako občas to bylo jako nějaký mnohem kratší úsek časový, a tam to jako, že na té jedné linii občas steklo prostě na začátku, občas na konci a bylo to řízené do těma akutníma projevama těch zemětřesení, že občas to prostě jako, že najednou něco hupslo a teď to začalo prostě tím stáváme a teklo to jako pár desítek let a to přestalo. Tak z téhle perspektivy do Pešky pořád něco je, že v Maďarsku, v té náhodou. Já jsem se v té souvislosti chtěla zeptat, jestli jsi zkoušel nebo je teoreticky možný podle porozumění toho mechanismu vytipovat nějaké další místa a jít se tam podívat. No, to by bylo úplně jako skvělý právě. No. Já myslím, že u nás nebo v těch... No, asi třeba... No, já jsem jako přemýšlel prostě o té perikarpatské oblasti a to, jestli že prostě nějak jako tyhle ty úvahy, hypotézy, že trošičku prostě konkretizovat a to a jako zjistit, že prostě jestli tam v příslušné době jako existovalo nějaké podstatné hydrotermaliště a že jakým způsobem že to mělo odezvu v tom již identifikovaném refugiu. To znamená najít jako identifikované nějaké prostě, že, nebo lokalitu, která, že, kde jsou jako významné indicie, protože tam mohly nějaké náročnější druhy přežívat. A snaží se najít nejbližší prostě termální pramenoviště, protože jako samozřejmě jako nebude jen tak. No. Je to dostat na tu dataci, ty už máš datovaný desítky těch kamenů a z různých míst, kde se kopalo na různých místech, není v tom nějaký prostorový pattern, že by jako starý byli na západě a mladí na východě? Jako, že by to vypadalo, že se to stěhovalo na sever a to, ale pak že tam prostě byly dvě data, které ukazovaly, že jako z jedné lokality to fungovalo po že třeba 15 tisíc let, to prostě, že desítky, já to bohužel nemám, abych jako, že asi prostě 11 a to je, čekáme, až těho světlí, kdo toho jako zahrnul, že to jako skutečně prostě bude potřeba těch dat mít jako hodně, aby člověk mohl něco robustně tvrdit, takže ty desítky se teď vaří u jeho světlíka, čekají, netrpělí, až to. Mě napadá k těm využití té suroviny, že kde je vlastně, kde pořád je ta kultura taková jako sociálně, to tam tyhle termální a netermální místa většinou fungují jako posvátní místa, že jako třeba místo narození Ganeši a tak dále, tak kdyby to ty naši předci pořád jako chápali, jako jak tam asi nebudou těžit, že kdyby chápali termální jako místa jako posvátní. No, ale tak hodně jsem mohli tam chodit, kdyby tam ztratili zub nebo něco, by to bylo nebo naopak by si nosili z nich místo zrození boha kamení. Jako já samozřejmě to se blbě dokládá, když člověk představuje, že tam budou tryskali jako desítky metrů vysoko, že nějaký prameny a jako to museli do naši předci pak ještě ty stepy prostě a nějaký to, ale nehledě na to, muselo být prostě příjemný se tam jako
v té těsné zimě naložit, tak však to známe z těch jako různých jiných takových zjevení, co člověk zažíval někde, já nevím, prostě v těch oblastech s hydrotermálníma pramenama, jako už vysokou horách, to je prostě něco, to je. Já jsem se chtěl zeptat k těm temperátním dřevinám, jestli nemáte vytipovanou nějakou z těch dřevin, že by byla třeba na Jižní Moravě nebo v té Vídeňské pánvi nějaká jiná, jako že byste měli podezření, že je nějaká mikropopulace dubu, která by byla založená z toho refugia nebo lísky nebo čehokoliv. No. A to bude, to by chtělo jako chtělo právě udělat takový ty detailní, jako spíš molekulární analýzy a to jako věci, které prostě zatím nejsou na pořadu dne, no, ale jako, že je to možný, že nebo řekněme, podle mě by to mělo být doložitelné, jako že ta populace organická byla zdrojem nějaký prostě variability tý jako současný vegetaci, ale jako pravda je, ono, že je to krátký čas, takže na izoenzymové analýze třeba by to vidět nebylo, to opravdu chce jako detailní komplexní genetiku a stejně, a takový data jsou, ale nebudou někdy tak specificky prostorový, že jo, budou vždycky obecně Jižní Morava nebo Severní Panonie, jo, ale to už máme, jako to jako víme, že tam opravdu jako filogeograficky to vychází u leccčeho. U boku třeba, nebo u zmije, že jo, jo, nebo u nějakých myší, jo, ale vlastně jako prostorově přesněji to asi těžko. Třeba tyhle data se dělají tak, že se ten genom kombinuje s jedinců přes tu oblast, nebo že se vezme jeden jedinec. Populace se prostě bude. Vyklikuješ peněz. No, tak. Je to nějaké samozřejmě podívící to. Ale tady já se můžu ještě k tomu vlastně, mě přijde na tom celým zajímavý vlastně nějaký obecně vědecko-metodologický aspekt, který je teda specifický právě pro ty naše obory, které jsou vlastně budou paleoekologie. A oni, jak vidíte, tady Honza to hezky jako ilustroval, že jsou to takové jako detektivní práce. A obecně metodologicky je to velký problém, protože vemte si, jak je to komplexní věc. A krásně, že Honza vlastně využil tu metaforu těch klíčových dírek. Přesto je jich málo. My bychom potřebovali ještě víc nezávislý evidence, to je z těch nových dírek, který se snažíme vygenerovat, ale už teď je těch dírek tak spoustu a oni spolu nějak souvisejí, ale jak přesně, to se jako hrozně těžko vlastně dá jako v podstatě formou sylogismu maximálně, že, který může a nemusí platit. Jo, ale už jenom takovouhle věc vlastně publikovat už začíná být téměř nemožný. Jo, a my bychom ji potřebovali uchopit jako ještě komplexněji, jo, že vlastně to je takové jako obecně, že jo, meteorologicky, a plus je tam samozřejmě ten aspekt, že jo, jako ta posedlost vlastně, kterou Honza zmiňoval, to je opravdu jako reálná věc v těchto vědách, že jo, že to má opravdu takový jako zvláštní vlastně až mystický nebo okultní, že jo, parametry, celý ty vlastně, jo, ty vodítka, kterých se člověk chytá a který ho vlastně vedou takový prostě sojo, třeba tyhle šutry, já když jsem to viděl, že jo, poprvé, že jo, to nebylo v terénu, to Honza vytáhl takhle z kapsy, když se vrátil poprvé z toho terénu. A teď prostě viděl jsem tohle, jo. Tak jsem si hned vzpomněl na Meyringa, že jo, goléma, že jo, kámen jako kus tuku, že jo. Už ten Meyring prostě tenhle objev, že jo, předjímal a opravdu předjímal všechny ty kvality prostě i vlastně mystický toho jako kamene, tohodle, že jo. A opravdu Honza tím jako strašně utrpěl, jo. Opravdu vlastně jako v zásadě utrpěl, že jo, duševním prostě pohnutím, že jo, právě z toho, což přesně ten Meyring tam má, že jo. Tam ten kámen vystupuje přesně v téhle roli, jo. A to opravdu, já jsem tím postiženej míň, protože se tím jako míň intenzivně zabývám, ale opravdu vlastně, jo, a tyhle ty věci často starý, kterými jako zkoumáme, mívají tyhle ty vlastnosti. Tady to ještě jako, jo, jenom pravděpodobnost něco takového jako natrefit a tak dále je vlastně jako absurdně nízká, že jo, často. To jsou případy ještě mnohem extrémnější, o kterých někdy v budoucnu, než to bude dobádaný, jo. Ale prostě tyhle věci se jakoby dějou, jo. Ale mě to přijde vlastně zajímavé, já nejsem žádný jako extra mystik, ale marná sláva, když se s těmhle fenoménama člověk neustále setkává, to zná každý archeolog.
tak vlastně si nemůže jako pomoct, ale něco na to je. Minimálně z toho psychologického hlediska těch motivací a co člověka vlastně vede v tom strašně nepřehledném terénu té minulosti, kdy vlastně fakt jako nemá pořádně nikdy nic v ruce, jsou to jen ty dírky. Že? Že já původně, jako když jsem na to natrefil, tak jsem prostě že říkal, vidíte, je potřeba chodit do terénu, čím víc člověk chodí do terénu, tím víc nečekaných věcí jako, že objeví, je to jenom o tom, jako hodně se v té zemi šťourat a to, ale pak právě jako, že to skloubí na nějaké mystické jako, že záležitostem a to, a jako, že prostě, nějak prostě přitáhl tam jako vtáhl, já jsem neměl na výběr a to, prostě jako jiná věc a to právě, že už z těch důvodů by člověk nějaký, jsem to chtěl aspoň že, na nějakou chvíli že, uzavřít a abych se tohohle že, všeho tady použil, jako už došlo do takových fází, že se to nedá zbavit jinak, než, než prostě tou publikací. Dobře, ale to, já bych to jako neviděl omezený, to je prostě v každý vědě je to tak. Asi jo. To člověk prostě jako musí bušit a teďka už to má ty hlavy takhle nastrkaný a musí říct tohle. Co se s tímhle prostředno si se budíš a říkáš si, ale jak to tam je, jo? Já, mě se několikrát stalo, že jsem třeba ráno se probudil a měl jsem spočítaný nějaký jako problém, ale nevěděl jsem, co to je za problém. Viděl jsem tu rovnici přesně. No, to ten kalkule na tom byl líp s tím benzénovým jádrem, ten aspoň věděl, co to je. No ne, je, mně se stalo, jako jo, no, jo, jo, věřím, že to je asi obecně, čímkoliv je jako člověk posedlej. Že u vás ráno vyskočit a běžet do toho lesa něco tam. Jo, jsou ale případy, úplně šílený, mně se zdál, mně se zdála lokalita, konkrétní profil vykopaný přesně s těma vrstvama a radiokarbonový datum v jedné vrstvě. Tak jsme tam mimo jiný, ne, tenkrát Honza u toho ještě nebyl, to jsme pak jenom potvrzovali, tak jsme tam prostě šli na to místo, přesně jsme to tam vykopali, poslali na datování, bylo to datum 12430, přesně jak se mi zdálo. Jo? Prostě, jo? A to je reálný, a Adelka může potvrdit. Já ráno, že jo, a takových případů je ale jako plno. Možná by bylo výhodnější datovat empiricky ty věci, které se ti nezdají, že jo? Tak to zbytečně je to. No. Jak je zase moc. Mně na tomhle přijde třeba nejzajímavější, že u kořene bylo vlastně objevení nějaký fosilní termální lokality na Jižní Moravě. A to jsem si myslel, že takovýhle objevy se dělaly na konci 19. století naposledy, jo? Že to mě přijde jako, jako poměrně velkolepý a ještě jako teda jako z lidarů. Jo? No ne, ale právě to prostě, že ono jako bude, jak si člověk myslí, že prostě už všechno je jako známo a to a tohle to, a že místě tam, že ředitel muzea nafty a ropy, tam spadla brada, že jo, a to, tam je, že ještě ta lidická pánev je provrtaná jako řešeto, že jo. Že nikdo to jako, že není o tom zmínka, já jsem se tam teda zbavil jako se spoustou lidí, včetně toho ředitele, že muzea, což je že geolog a to a opravdu tam jako to oblasti žije a to a nic, nikdo a to tam prostě čekal doteď a to, takže jako, že to přesně jak je, že jako objevit toho, že jako objevit toho, prostě něco zkrátka novýho. No, jako a teď je, ještě, a to je tak hrozný, teď, ty tři lokality hlavní, které tam zkoumáme, že jo, tak přesně těma se prohnalo to tornádo, teď přesně ty tři, tohle ty v té řadě to takhle. Ale jako na metr, že jo, to není jako, že by to prostě lízlo, ale jako, že třeba 200 metrů široký jo, kráter, 200 metrů široké tornádiště. Tak to ale není náhoda, to je to tornádo, kde to vzniklo v oblasti největšího odlesněné krajiny, jakož 300 kilometrů daleko nic, žádný takový čočka, že by nebyl žádný les, jenom větrolamy nikde není. No
Ne, ale že to zalo přímo jako, že tu díru jako na metr. Ono utichlo nad tím lesem, přesně na tom Dubravou, tam vlastně ztratilo sílu, ale se ještě stihlo vzít tyhle lokality. Který by už v té době měli nakoupat. Čerstvě, no. Jak jsou velký ty, jak koukám na tu mapu toho lesa, stejnice má jeden metr, a tam je takový chtěv, jako, že to poklesne, jako metr, je tam spousta těle z těch místa, jsou jako 50 do 200 metrů. No, to jsou přesně ty rozdíly. No. To je ta velikost, jo. To je ta velikost. A hluboké jsou 2 metry nebo 1,50 m? No někdy jako, že musím si sepsat, prostě kopal jsem třeba 5 metrů jako písku a napdol jsem si nedokopal. A vy teda hloubce se našel tyhle kameny? No, že od třeba klidně jako 1,5 metru pod povrchem až třeba jako do těch 3-4 metrů pod povrchem. Když tam byl šachtu 5-metrovou díru? Ale tam to, co jsi tam viděl, jak jsem tam ukazoval tu sondu, to bylo nějakým bagrem, ne? To jistě, to bagrem, samozřejmě, bagrem. Aha, bagrem se do toho podpěl. No, jo, od začátku ono. Jo, aha, to. Ale možná, tak mě snáhle stěhle ta souvislost klimatos geologií, a třeba teď, když se ukáže, jak to jako objevuje, tam píše, že je taková jako divná věc, že to ochlazení po sopečných výbusí, že ty data ukazují, že většinou dojde nejdřív k ochlazení a pak k sopečným výbusí. Takže to jako nikdo neví vysvětlit, ale je to stará knižka. Je nějaká teorie na tím, jakože by opravdu ty klimatické jedy a geologie spolu mohla souviset? No, v případě toho vulkanismu a ochlazení jako záleží na tom, na té škále jako časový, ale že z Islandu je třeba jako, že dobře doloženo, že jako míra toho zalednění právě, jako míra toho ledovce tam, že dost dobře koreluje s aktivitou vulkanickou, že se právě zatlačí, že ta kůra a to a prostě jakoby se to magma jako že vymáčkne z těch spodních vrstev, takže tam je jako ten vztah dost přímý, no, ale jako nevím, u kterých škálách mluvíš ty, jestli se prostě nějak jako klesla teplota a pak najednou jako v historických dobách nebo v nějakých? V historických dobách, no, to jsou záznamy, tak vždycky jako, že tady se ochladilo dvakši jako předtím, než to bylo sklo. To ne, takhle jako nevím, ale skrz ty dlouhý jako škály, prostě přes ty ledovce to takhle, pak třeba to Islandu funguje. A mě připomnělo to s tím jako větrem, že s tím tornádem na stolu, že jako jestli je to klima schopný popírovat geologický zóny, tak je tam nějaká souvislost jako třeba mohla, ale těžko si to člověk si to nedokáže představit, proto se tam jestli na to nějaký jako vysvětlení jako někdo zkoušel nebo... Máme přes 12 navíc, která právě vytvářejí paralelní mikrorefugie a semináře, takže tak jo, moc děkujeme, ještě děkujeme. Všechny, co jsou online, jdeme na oběd. Tak si myslíš, že jo, že by to bylo, protože to není úplně jako... Tady si předáváme vlky, takhle to vypadá, ale když se takhle velký vzpustí, tak se lině fluorovodíkový, jo? Tak to dopadne takhle a je to hodně tmavý, to je ta organická hmota, že tam je ten břil teda jenom někde a teď prostě... Já si myslím, že to je pak.
Tak jako vždycky takhle jeden leží a Já vím, že to nenahrává. Oni jsou těmi pátými fíčkama. Oni to někdy zřejmě ještě.